Rusko a Ukrajina v pátek uzavřeli dohodu o vývozu obilí z ukrajinských přístavů, které Rusko blokuje. Už v sobotu se ale Oděsa, klíčové přístavní město, stala terčem útoku. Rusko nejdřív tvrdilo, že s tím nemá nic společného, nakonec se však k raketovému úderu přihlásilo. Trvá na tom, že v Oděse mířilo na vojenské cíle. Ačkoliv Rusko krátce po uzavření dohody o vývozu obilí z ukrajinských přístavů zaútočilo na klíčové přístavní město, je důvodem k mírnému optimismu, že se obě strany pět měsíců od začátku války na něčem vůbec dohodly? Dobrý poslech přeje Lukáš Matoška. Interview Plus. Naším hostem je analytička Výzkumného centra asociace pro mezinárodní otázky Tereza Soušková. Dobrý den, vítejte Dobrý v našem den. studiu. Co ten ruský útok na Oděsu znamená pro dohodu o vývozu obilí? To je v podstatě otázka, protože, jak jste vlastně říkal předtím, Rusko se nejdříve k útoku nepřihlásilo, řekněme, mlžilo kolem toho, že není nějakým způsobem odpovědné, potom samozřejmě tu odpovědnost převzít muselo, nicméně tvrdilo, že se nejedná o útok na Lodě s obilím, nebo respektive tu infrastrukturu, která zajišťuje převoz toho obilí. Ukrajina a tvrdí něco jiného. Přesně tak. A tvrdilo, že se jednalo o útok na vojenské cíle, což samozřejmě Ukrajina popírá, a viděli jsme, jaké škody to v tom přístavu vlastně napáchalo. Co se týká té dohody do budoucna, my nevíme, co to bude znamenat, protože vlastně ještě žádná ta strana, žádná ta strana neřekla, že by od dohody nebo od těch dohod chtěla odstoupit. Ukrajina Přesto přeze všechno dál v té dohodě, respektuje v tom vývozu obilí chce pokračovat. A zatím vlastně se to asi bude řešit v rámci té skupiny, v níž je Turecko a OSN, a vlastně v rámci té dohledové skupiny, tak tam se to nejspíš bude řešit. Jak jste naznačila, tak Ukrajina se vyjádřila v tom smyslu, že dál dělá všechno pro to, aby mohla s vývozem obilí ze svých přístavů znovu začít. To znamená, pokračuje, jako by se nic. V Odě se nestalo. Co všechno se ale musí stát a povést, aby skutečně Ukrajina znovu vyvážela svoje obilí pomoři? Řekněme ještě, a to je takový důležitý detail, že vlastně Rusko a Ukrajina dohromady nebo spolu žádnou dohodu neuzavřeli. Ale zprostředkovaně přes Turecko přesně a tak, OSN. Přesně tak. Jsou to vlastně dvě oddělené takzvané zrcadlové dohody, kdy každá ta strana to podepsala s Tureckem a s OSN, ale ne vlastně státy dohromady. Teď vlastně je otázka, jak to bude s bezpečností, to, aby samozřejmě ty lodě mohly být naloženy a mohly skutečně odplout. Na druhé straně i pro Rusko ta dohoda je výhodná v tom, protože Rusko už dlouho tlačilo na to, aby také mohlo vyvážet obilí a průmyslová hnojiva na světové trhy, což je vlastně součástí té dohody. Takže Vlastně ten útok byl velmi překvapivý. Po té, co se ty strany dohodly, podepsalo se to v pátek a v sobotu přišel ten útok. A vlastně my pořádně nejsme schopni zjistit z těch omezených zdrojů, které máme, z těch omezených informací, proč k tomu útoku došlo. Zda to byla skutečně, a teď vyloženě spekuluji, nějaká chyba na straně Ruska, nebo to se jednalo o schválně, s, schválně útok na, na ukrajinskou, ukrajinské lodě, případně to, co tvrdí Rusko na nějaké vojenské cíle. My v tuto chvíli vlastně nevíme, co se tam stalo, proč to takovýmto způsobem dopadlo. A jak vidíme, ukrajinská strana je velmi ochotná uh, v té. Naplňovat tu dohodu, tak jak byla řečena? Přestože, jak jste upřesnila, nejedná se o dohodu, kterou by dojednali ukrajinští a ruští představitelé přímo mezi sebou. Oni se dokonce při tom dojednávání, pokud vím, jenom myhli a skutečně všechno dojednávali turečtí respektive vyjednavači z OSN. Přesto přeze všechno a přes ten ruský úder na Oděsu považujete za určitou naději, že k takové dohodě mezi oběma těmi válčícími stranami pět měsíců od začátku ruské invaze vůbec došlo? My se musíme podívat tam vlastně to, že oni nepodepsali dohodu s, spolu. Je velmi důležitý Dobře, moment. Proto... Ale týká se obou těch stran a obě a... ty strany k něčemu zavazuje. Přesně tak, ale chci tam vypíchnout na tom jiný moment a to, že vlastně Ukrajina trvala na tom, že s Ruskem nebude podepisovat žádnou dohodu, dokud uh, vlastně probíhají ty boje v takové míře, jak, jakém dobíhají. Protože Ukrajina vlastně nechtěla právě jít, přistoupit k tomuto kroku právě proto, aby nedošla na jakýkoliv ústupek nebo dohodu. Právě s tím Ruskem. A je to velmi důležité i z toho morálního hlediska, hmm. že Ukrajina prostě nevyjednává s Ruskem. Tedy to žádný nadějný signál není, ta dohoda pro třeba nějaká budoucí mírová jednání mezi Ukrajinou. Přesně a tak, já bych to rozhodně neoznačoval za budoucí signál nebo nějakou předzvěst mírové dohody. Prezident Zelenský naprosto jasně řekl, že žádnou mírovou dohodu podpisovat nebude, hmm. nebo ani dohodu o příměří. Mírová dohoda, to jsme ještě daleko, ale nějaké zastavení bojů nebo dohodu o příměří právě proto, že by to pro Ukrajinu v tuto chvíli bylo velmi nevýhodné. Tady byl generální tajemník OSN, pan Gutereš, v pátek moc optimistický, když. Právě Právě vyjádřil naději, že tahle dohoda by mohla být jakýmsi předstupněm k mírovým jednáním. Já věřím tomu, že si to určitě myslel, ale je otázka, kam to povede. Ono Ta dohoda vlastně řeší jiný problém a to, že je potřeba vyvést to obilí do zemí, kde vlastně nedostatek obilí, kde hrozí hladomor a je tam obrovský hlad. A ta dohoda vlastně nějakým částečným způsobem toto pokryla, ale co se týká vyvozovat z této dohody, to, co může proběhnout, jaké dohody proběhnou do budoucna mezi Ruskem a Ukrajinou, to bych, to bych viděla jako oddělenou věc. Ruský ministr zahraničí Sergej, Sergej Lavrov je v těchto dnech na návštěvě v několika afrických zemích, shodou okolností v těch zemích, kterých se právě ta ruská blokáda ukrajinských přístavů nejvíc dotýká, protože tyto země hodně spoléhají na ukrajinské obilí. A zdá se, že pan Lavrov se pokouší představitele těchto afrických zemí uklidnit. Třeba včera v Egyptě Naprosto kategoricky odmítl, že by Rusko bylo jakkoliv odpovědné za tu potravinovou krizi a naopak obvinil Západ. Může s takovouhle rétorikou Rusko v Africe uspět? Rusko tou návštěvou a tím vlastně, o co se snaží v rámci diplomatických vztahů v těchto zemích, usiluje především o to, aby ukázalo, že není izolované, že západní sankce, případně ta západní izolace, řekněme západní z toho geopolitického hlediska, vlastně nic neznamená, hmm. že to Rusko... Dále je světová velmoc, která jedná na nejvyšší úrovni, takže to byl e, jeden rozměr té návštěvy, můžeme vnímat takto směrem. Je to tedy jakýsi diplomatický protiútok vedený panem Lavrovem? můžeme to tak asi nazvat. A z druhé strany Rusko vlastně potřebuje, po tom, co bylo vlastně odstřiženo od toho evropského nebo evroatlantického trhu, potřebuje další trhy a domluvit se na vývozu, komodit, případně na nějaké obchodní výměně. A to právě si Rusko dělá naději, že tato cesta, nejenom tato hmm. cesta, ale právě s těmito zeměmi, které vlastně tradičně nejsou příliš naladěné, řekněme pro západně, pro americky, nebo ten vztah je takový obojetný, tak vlastně si dělá naději, že právě tam by to mohli být ti budoucí, budoucí spojenci a partneři, kteří by případně do budoucna byli schopni uh, nahradit, uh, řekněme, ty západní trhy. Pokud se Rusko touto diplomatickou misí v afrických zemích snaží dát najevo, že není zdaleka tak izolované, jak by si třeba přál Západ, tak jak to je ve skutečnosti? Je Rusko pět měsíců od zahájení invaze na Ukrajinu diplomaticky izolované nebo spíš ne? Rusko izolované je od západu. Z toho našeho pohledu středoevropského, tady z Prahy my vlastně vidíme a máme pocit, že to Rusko je izolované, že se s ním, řekněme, ten západní demokratický svět, ten euroatlantický prostor nebaví. Ale svět vlastně není jenom Evropa a není to jenom uh, Severní Amerika, je to vlastně zbytek těch zemí, je to celá Afrika, je to Irán, jsou to arabské země, je to celá Ázie a vlastně tam všude probíhají diplomatická jednání a We'll be right <laughs> back. Třeba když trochu přeskočím do, do ruské propagandy, nebo mm. to, co se vlastně promítá v Rusku, tak tam jsou tyto návštěvy velmi zveličované, velmi uh, mediálně pokryté. A právě se snaží to Rusko ukázat, že uh, ta západní izolace vlastně není taková, že ten západ to Rusko možná ani nepotřebuje, protože se baví s celým zbytkem toho světa. A ta Evropa a ta Amerika to jsou vlastně jenom takové malé segmenty v tom obrovském světě. A to je právě ten ruský pohled. A stejný význam předpokládá. Měla podle vás i ta cesta Vladimira Putina do Iránu před týdnem? Přesně tak, přesně tak. Bylo to velmi mediálně pokryté. Vladimir Putin se vlastně po velmi dlouhé době objevil ve společnosti jiného světového, řekněme, jiného lídra jiné země hmm. a vlastně ukázal, že jedná na té vysoké úrovni, že je všechno v pořádku, že není potřeba se bát nějaké izolace, to je takový strašák trochu v Rusku. U nás je to také velké téma, pořád se bavíme o tom, jestli je Rusko izolované nebo není. A Rusko se snaží ukázat, že není izolované. Toto tedy vzkazuje především dovnitř do Ruska ruským občanům. Hostem Interview Plus je analytička výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky Teresa Soušková. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Poradce šéfa ukrajinské zprávy chersonské oblasti, tedy té oblasti, kterou Rusko okupuje už od března, tedy téměř od začátku invaze, tak tento poradce vyjádřil naději, že ukrajinská armáda osvobodí celou tuhle oblast do září. Pokud by se tak paní Soušková stalo, tedy pokud by se Rusku na bojišti znovu výrazně nedařilo, mohlo by si dovolit poslat na Ukrajinu ještě víc vojáků, ještě víc těžké techniky? Rusko už nyní má problém nejenom s technikou, ale hlavně s vojáky, respektive s rekrutací nových vojáků, snaží se nebo dělá hmm, Vše možné kroky pro to, aby naverbovala nové vojáky a udržela tam ty stávající. Pokud bychom hovořili o takové, takové protiofenzívě, tak pro to Rusko by to určitě znamenalo problém. Právě protože už vidíme, že dnes to Rusko má problém. To znamená, když Vladimir Putin, ruský prezident, před dvěma týdny vyhrožoval, že Rusko na Ukrajině zatím nic nezačalo. a Tedy tam byla implikace, že by teprve začít mohlo, tak to byly jenom výhrušky, nebylo to něco, co by se zkrátka zakládalo na skutečnosti, že si Putin může dovolit ještě jaksi zvětšit celý ten konflikt. Jedna strana je, řekněme, nějaké projevy do médií, nějaká diplomatická jednání, nějaké diplomatické výhrušky, řekněme. Z druhé strany je realita té dané země, to, jaké jsou její možnosti. Jsme pět měsíců od konfliktu a v podstatě i s těmi omezenými informacemi, které máme, je vidět, že to Rusko, že Rusku postupně dochází dech. Že mu dochází jak personální obsazení, vojáci, tak technika má problém s vyzbrojením a tak dále. Takže je otázka, pokud by tyto možnosti, které implikoval Vladimir Putin, Rusko mělo k dispozici, jestli by je tedy už na tu Ukrajinu neposlalo dávno, to je z jedné strany. Z druhé strany vždycky je možnost nějakým způsobem přitlačit, nehledě na to, že Rusko, teď už se o tom trochu méně mluví, je pořád jaderná velmoc, hmm. má k dispozici jaderné zbraně, samozřejmě na druhou stranu je otázka, v jakém jsou stavu, kondici a zda by, zda by Rusko do jadaného konfliktu šlo nebo nešlo, to je samozřejmě otázka, ale já si myslím, že vyjádření toto vyjádření konkrétně Vladimira Putina můžeme brát jako výhrušku, jako něco, co ruští představit Pravidelně do médií říkají, oni samozřejmě nebudou říkat, jsme na tom špatně, dýcháme tady z posledního, to asi nemůžeme očekávat, hmm. ale zároveň podle mě je potřeba to brát s určitou rezervou. A předpokládám, že takhle velká armáda bude dýchat z posledního, pokud tedy máte pravdu, dost dlouho. Je to tak, je to tak. Jak tedy Kreml v tuhle chvíli rekrutuje nové vojáky pro boje na Ukrajinu? Kreml, se, uh, tam jsou dvě roviny. První je nějaká ideologická s propagandou, apelace na uh, nacionalismus, hmm. na boj toho dobra proti zlu, na nutnost pomoci uh, bratrům na Donbase proti té fašistické fúzovkách nacistické vládě uh, v Kijevě. Z druhé strany tento apel samozřejmě už je velmi vyčpělý a nefunguje otázka, Aha. jestli někdy fungoval. Z druhé strany jsou tam více materiální pohnutky, ruská vláda, úředníci slibují pomoci, kromě velkých finančních kompenzací, slibují pomoc s bydlením, s dluhy například s exekucemi, anebo nabízí možnost i vězňům odpuštění trestu, prominutí zbytku, zbytku trestu, pokud se budou účastnit jako vojáci právě uh, této války. Tedy na Ukrajině ve větším množství bojují i bývalí vězni z Ruska? Uh, já přesně ty informace nevám, hmm. abych vám mohla říct, kolik jich bojuje neboji, ale vím, že takto ten nábor probíhá. Samozřejmě nejedná se, nejedná se o, o uh, řekněme, nebo vlastně já ani nevím, ani nikdo to hmm. neví, ale... Takhle mám tu informaci, že ve věznicích to probíhá, kdo se tam konkrétně hlásí, jestli jsou to, řekněme, v úzovkách masový vrazy, nebo někdo, kdo byl od, odsouzen za nějaká, uh, nějaké lehčí prohřešky, to je samozřejmě s otázkou, ale tak toto to probíhá také. Připomínáme to ve vysílání Plusu velmi často, že ty informace přímo z bojů se velmi těžko ověřují. Ukrajinské ministerstvo zahraničí teď uvedlo, že sankce vůči Rusku, ty západní sankce, Oslabili schopnost Putinovi vojenské mašinérie vést válku? Opravdu mají ty sankce takový dopad? Sankce dopad mají, ale je otázka. Uh co my si představujeme, že ty sankce budou dělat, nebo jaký mají cíl. Pokud si představujeme, že sankce budou a vyhlásíme sankce a za 14 dní se Rusko rozpadne do totálního kolapsu, tak takovým způsobem sankce nefungují. A oslabují tu vojenskou mašinérii? Oslabují určitě i vojenskou mašinérii, především ty sankce si díkají hodně firm a technologií, které jsou vlastně pro moderní válčení důležité. Takže i případně součástek na, na zbraně a teďka vlastně ta, toho sedmé kolo sankcí, které bylo vyhlášeno, cílilo právě na jaký, jakoukoliv produkci, která by potenciálně mohla být využitá pro vojenské účely. Takže samozřejmě to je jeden z těch cílů, na který ty sankce míří. Maďarský premiér Viktor Orbán tvrdí, že ty západní sankce vůči Rusku daleko víc než Rusy bolí Evropany. Má pravdu? Tak to asi úplně nedovedu posoudit, ale uh, řekla bych, že Rusy určitě bolí, Evropany bolí v tom smyslu, jaké vidíme ceny na na plyn, nicméně i ta situace se řeší, ale já bych úplně asi nebrala za vernou minci to, co vlastně zaznívá z Maďarska, protože Maďarsko je spíše pro pro ruské po nějakou dobu, už poslední dobou je, takže vlastně bych to úplně nebrala za vernou minci. Když se zaváděly ty jednotlivé sankce vůči Rusku, tak analytici při té příležitosti často zdůrazňovali, že to bude chtít čas, než se naplno projeví jejich dopad na ruskou ekonomiku. Už tomu začínáme svědčit, že se takto začínají projevovat, nebo už větší dopad na ruskou ekonomiku mít nebudou, než měli. A uh... Sankce mají, my to vidíme uh, vlastně skoro každý den. Jsou to od větších, uh, větších záležitostí, typu toho, že ne, ne Rusko nemá techniku například pro automobilový průmysl a musí se vracet do některých svých ruských uh, aut, která vlastně nemají spoustu záležitostí, která my považujeme za běžná pro, pro auta. Tak na druhou stranu tam vidíme to, že uh, nefunguje uh, mnoho. Věcí, je nedostatek zboží a co se týká například potravinářského průmyslu, od nějakých, řekněme, to, že si vlastně rusové nemůžou zajít do McDonaldu, po to, že chybí technika do velkých strojů. Takže vlastně my se na ty sankce musíme koukat z hlediska celkového a vlastně vidíme, že tam dochází k nějakému postupnému sesunu celé té ekonomiky. Nemůžeme asi očekávat kolaps celé ekonomiky v, v řádě. Řekněme měsíců, ale vidíme vlastně, že ta ekonomika jde rozhodně dolů a že ty sankce mají efekt. A v řádu let můžeme očekávat, co, že se stane v důsledku sankcí s ruskou ekonomikou. A to si asi netroufám odpovědět, jelikož nejsem ekonom, nicméně do té ekonomiky se promítá řada faktorů. Také to, jak na to ta země reaguje, jakým způsobem se jí potom podaří najít jiné partnery, například v zahraničí nebo v ostatních zemích, které proti Rusku nebudou vyhlašovat sankce. Už jste se úvodem dotkla ruské propagandy toho, že třeba ta zahraniční návštěva e, ruského ministra zahraničních věcí pana Lavrova v Africe má propagandistický význam, že to opak využívají ruská média, aby poukazovala na to, že Rusko vlastně vůbec není izolované od zbytku světa. Jak pět měsíců od vypuknutí invaze na Ukrajinu funguje ta Putinova propaganda v Rusku? Ta Propaganda funguje vlastně stále stejně. Je postavena na těch samých, samých sekcích, těch samých obrazech a to, co vlastně vidíme dnes, je, že v Rusku se vytvořila taková alternativní realita. Zvlášť v tom mediálním prostoru, v tom veřejném, kdy to Rusko, když se vlastně díváte na ty řekněme evropské zprávy a ty ruské zprávy, hmm. tak jsou to totálně dvě odlišné reality, které se vlastně takhle míjí. A Samozřejmě ukazují se ty klasické narrativy, že Ukrajina je fašistický stát, nacistický. Je tam velmi použitá taková absolutní rétorika. Je to vlastně hnáno do těch absolutních intencí, kdy vlastně v současné chvíli ale ani není možné potom říct, že je potřeba ustoupit v něčem, hmm. protože i ta propaganda, to, jak vlastně se šíří ten obraz o té válce, o té Ukrajině, o té Evropě, je natolik vyšperkován. Na tolik postaven do těch absolutních pozic, že vlastně ve chvíli, kdyby teďka Kreml chtěl uznat nějakou chybu nebo chtěl zmírnit, řekněme, taktiku, tak, tak nebude vlastně moct. nebude moc. Není to možné. A věří rusové této alternativní realitě, jak jste to tady nazvala, nebo spíš jenom nedávají najevo, že se na věci dívají jinak a že tuší, že realita je jiná prostě proto, aby neměli potíže? To je myslím otázka, kterou bychom všichni chtěli vědět a nedá se bohužel spolehlivě zjistit. Nicméně samozřejmě v té společnosti jsou segmenty lidí, kteří uh, té propagandě věří, slepě, poslouchají a mají pocit, že toto je ta pravda. Pak je samozřejmě uh, jsou lidé, kteří jsou schopni si hledat uh, informace jinde, z jiných zdrojů, i přesto, jak je to omezené, ten informační prostor, tak jsou schopni ty informace si dohledat a vědí, že, že Kreml šíří propagandu, že lže o nějakých uh, situacích a že to vlastně není tak jak prezentuje. A potom je tam samozřejmě spousta lidí, kteří tomu více či méně věří, nebo více či méně nevěří, neprojevují se veřejně, anebo oni si to možná doma v obýváku řeknou mezi sebou, mezi nejbližšími přáteli, ale veřejně nic říkat nebudou a budou se třeba těm rozhovorům vyhýbat, nebudou chodit na žádné demonstrace nebo na nějaké protesty a nebudou vlastně žádným způsobem aktivní, ale třeba tomu nevěří nebo si to nemyslí. Tedy na tom se nic moc od začátku invaze nezměnilo? Asi ne. Vždycky to tak je, to bude to takhle rozděleno, řekněme. V Interview Plus odpovídá analytička Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky Tereza Soušková. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský řekl, že ukrajinská armáda se postupně dostává k chersonské oblasti, která leží na jihu země a kterou Rusko, jak jsme říkali, okupuje od března. A e, taky pan Zelenský řekl, že Ukrajina chce osvobodit i další okupovaná území. Jak na e, Takhle rozsáhlou protiofenzívu nebo protiofenzívy získává síly? Ukrajina e, samozřejmě má zbraně, nebo respektive to e, vojenské vybavení velmi pomáhá západ. Z druhé strany e, rekrutace vojáků a nebo ty vojenské síly, které má k dispozici, samozřejmě pochází z těch vnitřních ukrajinských zdrojů, to jsou všechno Ukrajinci, kteří vlastně bojují velmi statečně a to od začátku války, právě protože jsou si vědomi toho, že oni bojují za další existenci svého státu jako takového, ten konflikt vlastně podobným způsobem, jak jsem mluvila o tom, že v absolutních vlnách, nebo respektive je pojímán jako jako něco absolutního, hmm. ne relativního, tak oni vlastně vidí, že pokud, pokud by selhali, pokud by rezignovali na obranu nebo jenom to trochu pustili, tak to vlastně může do budoucna znamenat, že už nebude žádná Ukrajina. A právě s tímto, s tímto ty vojáci, vojáci do toho boje jdou a vědí, že vlastně dnes opravdu bojují o všechno. Když ukrajinský prezident Zelenský v téhle souvislosti říká, v tuhle chvíli nemůžeme uzavřít příměří s Ruskem, v tu chvíli, dokud nemáme znovu pod kontrolou všechna okupovaná území, protože takové příměří by Rusko jenom posílilo a v důsledku toho jenom prodloužilo válku, tak to je pozice, se kterou souzní většina ukrajinské společnosti? Určitě, určitě. Ukrajinci vlastně mají tu zkušenost od roku 2014, do vlastně Donbasu a Luhansku a od Krymu, kdy vlastně byli v určitý moment v podobné situaci, kdy ty Vlastně ta Ukrajina nebyla plně integrovaná pod ukrajinskou vládou, začaly přístupovat, začaly, pardon, jednání o míru a vlastně to skončilo nějakým takovou hybridní pozicí, kdy vlastně se ta linie posunula, zakonzervovala se a teď vlastně oni vidí, že po určité době vlastně to Rusko začíná postupovat dále takovou hmm. salámovou taktikou. A oni se vlastně bojí tohoto a nechtějí toto dopustit. Takže vlastně ti Ukrajinci říkají, my budeme jednat až ve chvíli, kdy bude celé to území Ukrajiny, ta hranice, bude vlastně před tím rokem 14. Když jste paní Soušková nedávno, a bylo to taky v našem vysílání, říkala, že odhodlanost ukrajinské společnosti čelit té ruské agresi je obrovská a že možná i roste s tím, jak Rusko zasahuje další a další civilní cíle na Ukrajině. Jak dlouho tahle odhodlanost může vydržet? To je samozřejmě otázka, pokud celý svět, vlastně tě, ta Ukrajina je nyní středem, řekněme, toho našeho světa, všichni se pořád bavíme o Ukrajině, neustále o tom čteme v médiích, vidíme to ve zprávách, tak vlastně i ti Ukrajinci mají pocit, že celý svět se na ně kouká a že jsou tedy na té výspě, kdy chrání. Tu Evropu, řekněme, a to je ten ukrajinský pohled před tím Ruskem. Ve chvíli, kdy diplomace začne vyvíjet nátlak na to, aby, aby vlastně došlo k nějakému příměří, nebo se o tom konfliktu vlastně začne se upozadovat, přestane se o něm mluvit a tak ti Ukrajinci vlastně mohou mít pocit nějaké frustrace, že oni tedy bojují na té výspě Evropy za ty, řekněme, evropské hodnoty, ale vlastně celý svět už se dívá jinam tak tehdy je možné, že by to jejich nadšení poněkud upadlo. Ale jak říkám, oni jsou si vědomi toho, že prostě bojují za to, za svůj vlast a za to, aby jejich stát uh, nebyl vymazán z mapy, protože to je vlastně uh, cílem nebo byl i deklarovaný cílem toho Ruska. Analytici teď často o té fázi války na Ukrajině, ve které je, mluví jako o opotřebovávací. Předpokládám, že aby země zvládla takový konflikt, tak potřebuje mít i odolnou společnost. Jak odolná je tedy v tuhle chvíli ukrajinská společnost po pěti měsících války? Co se týká odolnosti vůči, řekněme, uh nějakým ruským vlivům, pro ruským vlivům, když se budeme bavit o nějaké propagandě, tak tam si myslím, že v současnosti ta ukrajinská společnost je velmi odolná. Co se týká připravenosti společnosti na válku, tam už je to samozřejmě více s otázkou. Uzavírá analytička výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky Tereza Soušková, která byla dnešním hostem Interview Plus. Děkuji vám, že jste přišla, děkuji vám za rozhovor. Děkuji a nashledanou. Od mikrofonu se loučí Lukáš Matoška.